chemie mezi kapitánem Carterovou a plukovníkem O'Neillem byla tak silná, že bychom ji mohli pozorovat i z vesmíru. Přesto se oba rozhodli dodržovat pravidla a nikdy své city jeden k druhému neprojevili, alespoň ne natolik, aby se z nich někdy stalo něco víc než jenom spolupracovníci a přátelé. Je to ale pravda? Pojďme se spolu podívat na jeden z největších romantických příběhů, který vlastně nebyl nikdy pořádně vyprávěn. Hey everyone. Tvůrci s touto romantickou linkou pracovali skvěle. Dlouho ji jenom nastiňovali a nemluvili o ní tolik přímo. Často tak vypráví tenhle příběh pouze pohledy hlavních aktérů a celkový pocit z dané scény. Jack a Samantha se poprvé potkali v pilotní epizodě seriálu, když generál Hammond přiřadil kapitána do týmu, který se měl vydat na Abydos. Nutno říct, že O'Neill z toho byl rozčarován a jejich začátky tak nebyly zrovna růžové. Ovšem, co se škádlívá, to se rádo mívá. A Carterová se velice rychle ukázala jako nenahraditelný člen týmu a vydobila si u O'Neilla respekt. Hned ve čtvrté epizodě první série se objevil moment, kdy to mezi Carterovou a O'Neillem trochu zaiskřilo. I když to není úplně pravda, protože kapitánka byla pod vlivem mimozemské nemoci, která všechny nutila chovat se jako zvířata. Přesto se však jedná o první milostnou scénu mezi O'Neillem a Carterovou. Jen z příběhového hlediska to jejich vztah vlastně vůbec nerozvinulo a nějak to tomu nepřispělo. Na konci epizody, když už jsou všichni zdraví, však O'Neill udělá poznámku o roztomilém tričku Carterové. Kdyby se to pořádně nezahojilo, už nikdy byste si nevzala to roztomilé tričko. Což způsobí krátké zaražení a následně přece jenom úsměv. A ano, tohle je to tričko, o kterém Jack mluvil. O 15 epizod později Carterová a Jack uvízli na ledové planetě, která se později ukázala být Země, protože prošli omylem bránou na Antarktidě. V této epizodě spolu prožili hodně náročné chvíle a já osobně věřím, že to byl ten moment, který je hodně spojil. Aby neumrzli, museli využít teploty svých těl a i když nešlo o romantické gesto, jedná se o epizodu, kde podle spousty fanoušků přeskočila právě ta pověstná první jiskra. Pane. To je moje zbraň, přísahám. Nějakou dobu se na jejich vztah nějak přímo neupozorňovalo, a to až do třetí série, kde se dozvídáme, že v alternativní realitě Jack a Samantha byli manželé. Když Kowalsky v zasedací místnosti tuto informaci veřejně prozradí, vidíme tady reakci Carterové i O'Neilla, který nejspíš nechtěl, aby se o tom kapitánka dozvěděla. Ve stejném díle pak Jack utěšuje alternativní Carterovou a napětí už by se tam dalo krájet. Na konci epizody pak proběhne polibek na rozloučenou, který skrze kvantové zrcadlo sleduje i naše Carterová a její pohled je všeříkající. Kde už však nebylo vůbec pochyb o tom, že je mezi našimi hrdiny něco víc než jenom pracovní vztah, to byla epizoda 17 ve třetí sérii. SG-1 navazuje obchodní vztahy s planetou prostých lidí, když udeří roj meteoritů a tým je rozdělen. O'Neill zůstává na planetě sám, jenom aby zjistil, že brána byla zasažena a pohřbena pod tunami horniny. Tou dobou ještě lidé ze Země neměli žádné lodě a nemohli tak O'Neilla dostat zpátky domů. Po nějaké době sám pochopil, že se nejspíš nikdy nevrátí a vypadalo to, že zbytek života prožije na cizí planetě. Carterová se však nevzdávala a další 3 měsíce věnovala tomu, aby plukovníka dostala zpátky. Vymyslela, jak se dostat skrz zavalenou bránu a vytvořila úplně nový generátor proudu subatomárních částic a dala tak Tielkovi šanci projít na Edoru a bránu vykopat. O'Neill už to však tou dobou vzdal. Žil v domě své nové přítelkyně Larry a nechal jí, aby vyhodila jeho staré věci ze Země s tím, že už je nebude nikdy potřebovat. Dokonce začali mluvit o možnosti počít spolu dítě. Když se povedlo bránu opět vykopat a SG-1 a zbytek vesničanů dorazili ze Země zpátky na Edoru, její shledání nevypadalo tak, jak Carterová asi očekávala. Musíš být šťastný, že jdeš domů. Ne, nejsem. Opět, její pohled tady mluví za mnohé. Když už jsme ale u téhle scény, všimněte si, jak si Lera zakrývá břicho. Tento moment vyvolal u spousty diváků otázku, jestli s Jackem už opravdu nečekali ono plánované dítě. Existuje několik teorií, z nichž jedna říká, že Lera věděla, jak moc chce Jack domů a rozhodla se mu neříct o jeho potomkovi, aby ho nedržela na Edoře jenom z povinnosti. Další však říká, že tenhle postoj byl jenom vyjádřením nějakého zklamání nebo touhy a Lera tak objímá svého imaginárního potomka, kterého by byli bývali mohli mít.
země s Edorou dále obchodovala, takže je možné, že by si nějaký člen SG týmu těhotné Lery všiml a dal si informace tak nějak dohromady, ale jisté to taky není. V seriálu už to nebylo nikdy znovu zmíněné, takže je na každém z nás, čemu chce asi v tuto chvíli věřit. Bylo by ale přísné, kdyby třeba hlavní postavou nového seriálu od Amazonu byl třeba Jackův syn z Edory, o kterém nevěděl. Ale zpátky ke vztahu, kvůli kterému jsme doopravdy tady. První otevřené přiznání o hlubších pocitech jsme jako diváci dostali až ve čtvrté sérii, kdy jsou členové SG-1 vyslýcháni pomocí detektoru zejtárků, který funguje vlastně jako takový detektor lži. Jack a Samantha popisují jednu ze svých posledních misí, ale dohlášení už nepřidávají fakt, jak se cítili ve chvíli, kdy se zdálo, že musí O'Neill Carterovou na planetě nechat. Oba si ty pocity sami nepřipouštěli, ale detektor, který pracoval i s jejich podvědomím, věděl, že neříkají úplnou pravdu. Pane! Já vím! Na konci epizody museli oba dva přiznat své pocity jeden k druhému a dohodli se, že nic z toho nikdy neopustí tuto místnost. Protože mi na ní záleží. Mnohem víc, než by měl. Hned v příští epizodě však Jack využije časovou smyčku k tomu, aby Carterovou políbil, a to navíc před všemi členy SGC. Ovšem, díky antickému stroji se všechno vrátilo zpět v čase a jediný, kdo si tento moment pamatoval, byl O'Neill a my diváci. Další narážka na jejich vzájemné pocity byla o 3 epizody později, stále ve 4. sérii, kdy byli členové SG-1 odsejchováni falešnými vzpomínkami a umístěni do podzemních chodeb, kde museli těžce pracovat. I když si nepamatovali nic ze svých předešlých životů, O'Neill a Carterová si k sobě rychle našli znova cestu. Když už tušili, že je něco špatně a snažili se vzpomenout, Jack Samantě říká, že si vzpomíná na silné city k ní. Tady navíc byla jedna vtipná překladatelská perlička, kdy v českém dabingu totálně změnili význam jednoho vtipu. Jack si matně vzpomínal na jméno, kterému přišlo povědomé, a tím byl Homer, a popsal ho jako plešatého muže v košili s krátkými rukávy. V anglickém originále však říká Homer a my, co Stargate sledujeme, víme, že plukovník byl velkým fanouškem Simpsonů. Zajímalo by mě ale, jak Jack asi reagoval na tuto epizodu. Richard Dean Anderson! Herec, který hraje Jacka, se totiž v Simpsonech přímo objevil a dokonce byl hostem na festivalu na téma Hvězdné brány. Než se vrhneme dál, chci v rychlosti poděkovat těmto 5 lidem, kteří se stali členové mého kanálu na YouTube a moje videa finančně podporují. Moc vám všem děkuju, moc si toho vážím. Nebýt vaší odvahy a podpory vás všech, tak dneska bych tady rozhodně nestál. Potlesk! Poté byl několik dalších sérií klid a vztah se dál nějak víc nerozvíjel. To však skončilo v epizodě Grace, v 7. sérii, kdy se Carterová ocitla sama na palubě Prometea, který uvázel v podivné mlhovině. V průběhu epizody měla Samantha několik vážných rozhovorů s iluzemi svých blízkých. Nejdůležitější je však z mého pohledu konverzace právě s Jackem, kdy Samantha otevřeně přiznává svoje pocity. Ptá se tam Jacka, jestli by věci byly jiné, kdyby opustila armádu. Nikdo kromě ní však o rozhovoru nevěděl. Opět epizod později byl Jack zasažen tyčovou zbraní a málem umřel. Na konci tohoto dílu za ním Carterová dorazí na ošetřovnu a zaplaví ho přívalem emocí a strachu z toho, že by o něj přišla. V 8. sérii se však Samantha rozhodne pohnout se svým životem a začne nový vztah s policistou Pítem. Ten jí brzy požádá o ruku a to Carterovou zaskočí. 2 týdny na žádost neodpoví a nedokáže se rozhodnout. Jednou to probírá i s Jackem, který si všimne, že něco s ní není v pořádku. Ten se jí ale nesnaží žádným způsobem zastavit a chce pro ní jenom to nejlepší. Když se pak Samantha rozhodne a řekne ano, Pete udělá další krok, kdy složí zálohu na barák. A v tu chvíli Samantě dojde, že to není to, co by chtěla. A tady asi přichází ten největší dějový zvrat. Carterová přijede za O'Neillem, aby mu řekla, jak se cítí, a dala vztahu mezi nimi konečně šanci. Bohužel ale přišla nevhod, protože Jack měl tou dobou dámskou návštěvu Kerry Johnson, která pracovala v SGC. Tahle situace je nejenom neskonale trapná, ale taky si říkáme, jak by to asi bylo bývalo dopadlo, kdyby Jack Kerry nepozval. Samantha ani nestihne vstřebat bolest z tohoto zjištění, když jí volají, že její otec umírá. Než však odejde, dá jí poslední radu, aby si nestála v cestě svému vlastnímu štěstí. S tím vším v hlavě nakonec Carterová zruší zásnuby a to je naposled, co jsme Pýta viděli.
V seriálu bylo ještě několik menších nebo větších narážek na jejich vztah, ale už to začínalo vypadat, že se nikdy nedozvíme, jestli spolu vlastně skončili. Viděli jsme spoustu scén, které nás nutily se usmívat a přát jim to, ale zasloužené rozuzlení se nikdy nedostavilo. Například, když byla v 10. sérii Carterová přesvědčená, že umře, prozradila Mitchellovi heslo do své soukromé složky. To byla jenom jedna z mnoha narážek na to, co v srdci tajně nosila pohřbené. Heslo je ryby. Samantha nikdy nebyla žádný milovník rybaření a všichni víme, kdo ano. A když už se zdálo, že je to beznadějné, přece jenom se objevil důkaz o jejich reálném vztahu. Ano, mluvím o vystřižené scéně ze seriálu Atlantis, epizoda Trio, kdy doktorka Kellerová vyspovídala plukovníka Carterovou z jejich milostných vztahů a ta přiznává, že má vztah na dálku se starším mužem, který pracuje ve Washingtonu a má blízko do důchodu. A tak se po letech bráno romantici dočkali alespoň takového náznaku. Celé video, kde Carterová a Kellerová probírají vztahy, můžete vidět třeba tady v mojem top 5 faktů o Hvězdné bráně, kde jsem pro vás připravil i titulky. A co si myslíte vy? Která scéna byla vaše oblíbená a myslíte si, že spolu opravdu skončili? Napište svůj názor do komentářů. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.